Čau lidi! Teď vám budu představovat takovou malou legovou hru. Nazývám ji Chyť si bobra a můžeme se do toho pustit. Je to na levely. Já udělám 2 levely a dobré. Jedu první level. Nejlepší. Počkám se na další level. Jo, druhý level. Takže tohle by z tohohle dílu mohlo být všechno. Tak